Prázdný kufřík ve skutečnosti je plný takovéhle šály, krásné šály, je to neuvěřitelné, ale je tam strašně moc. Nic to nedělá, je to stejně vtipný. OK, poprosím někoho z publika, můžu poprosit třeba vás, děkuji. Tak, hele, mamut! To je pro vás. Tak, výborně. Děkuju. Tak, ukážu vám výborný kouzlo, které jste ještě neviděla. Pozor. Holky, mám tady lístek do kina, moment. A jelikož je úterý, tak mám tady dva lístky. Možná by to bylo lepší takhle. Tada. Děkuju.